29 Jarda Šebek, 171 Jarda Přibyl, 66 Petr Obrgáj, 161 Martin Vávra, 148 Vladimír Keprlík, 188 Michal Souček, 17 Bogdan Samolěcký, 611 Petr Bůnický, 15 Petr Mlezivar, 293 Jan Pěr, 41 Milan Harák a 113 Jan Urza. Křičoval místo na Facebooku, jestli někdo jede, nejede, nebo vyšší, jede rád, jel. Nakonec se mu povedlo dostat do startovního pole a podívejte se, z druhé řady, hned první kole, suverénně dopředu, Honza Hovorka. Petr Mlezivar.